Prosím, pane Zaorálku, máte slovo. Dobré poledne, dámy a pánové. Já se vám přiznávám, jak víte, já jsem tu už víckrát mluvil o svém otci, který už nežije. A on měl jednu takovou tu, jo, on si nebyl schopen pamatovat žádný vtip, jo. Tedy pamatoval si jen jeden jediný takový vtip. A ten jeden jediný vtip, který si můj otec zapamatoval, samozřejmě já si musím pamatovat celý život, protože to byl jen jeden jediný vtip. To je skoro jako rodinné dědictví, ten vtip, protože to byla skoro povinnost si to zapamatovat, protože to byl jediný vtip, který otec znal a který byl schopen říct na veřejnosti, jo. Já jsem zhruba na tom podobně, jo. Já si také v podstatě pamatuju jenom jeden jediný vtip, který mě naučil otec, jo. A co je na tom ale úplně nejhorší, dámy a pánové, že ten vtip teda není nic moc, jako jo, že on celkem, když vám ho tady řeknu, tak vy všichni řeknete teda na rodinné dědictví, to je opravdu ale hrozně málo, jo. Jestli tohle skraňujete, tak teda to vás potěš v pámbu, jo. Přesto bych vám rád tento vtip řekl a omlouvám se, že je tak strašně banální. Ten vtip je o tom, že nastoupí do tramvaje pán, který je hodně opilý, jo, až jako, no ano, to jsem nechtěl říct, jo. No a ten pán samozřejmě, jak se tak klátí, jako v té tramvaji, tak se nakloní na toho jednoho sedícího a bohužel vyklopí celý obsah žaludku mu jakoby přímo do klína. Jo. Ten člověk, který to takto schytá, tak se samozřejmě jako šíleně rozlobí a křičí, pane, podívejte se, proboha, podívejte se, co jste to udělal, vy jste čuně, nebo ještě něco horšího. No a ten dotyčný mu na to řekne, já, že jsem čuně, no, podívejte se na sebe, jak vypadáte. A přiznám se, že to je asi tak ta situace, ve které si připadám po projevu pana ministra Andreje Babiše. Děkuji.